hráčů. Tak vím asi jenom o Milanu Matulovi, který bude převezen i hned do nemocnice, protože je podezření, že má prasklou lebku ze zadu a teče mu z ucha krev, takže teď jenom čeká na sanitku, až ho odveze do nemocnice. No a nedej bože, aby přišel další zdravotní problém. Tentokrát je Risto Naumov v nepříjemné pozici a koleno vypadalo strašně zle po tomhle střetu. To nevypadá dobře. Tak to utkání celý teď chytlo dramatický nádech, protože Milan Matula to určitě není dobrá zpráva. To říkám, rána jak zděla, to stejný. Určitě Janda a teďkon Naumov. Martin Klein letěl do souboje velice tvrdě, ale šel po balonu. Ale tady se musí střídat, to je evidentní. To je evidentní, dokonce i tepličí hráči ukazují počasem z nosítky. Tak zase tady by rozhodčí si myslím neměli otálet a okamžitě by měli pustit. Ono spíše problém, že nejsou nosítka, která nesla pryč Petra Jandu. Takže se běží rychle do útrop stadionu a... No a k těm faulům, co jsem zatím viděl, tak bych řekl, že to jsou srážka hlavou, bych řekl, situace, která nejde nějak tak ovlivnit. Tam oba dva šli naplno a tady ten souboj, taky tam nevidím nic nefér. Určitě nám to režisér Karel Jonák ještě nabídne, abychom se mohli důkladně podívat na to, jestli došlo k nějakému unfair zákroku. Štěpán Vachoušek, ten myslím asi nejlépe teď ví, jak je právě Naumovovi, protože se z koleny prodělal své. Sleká se Zdeněk Šenkeřík. Vidíte, že nešťastně z toho i Martin Klein. Zasáhl balón, trefil balón a potom Risto Naumova, kterému se úplně otočila noha v kolením kloubu. Ach jo. Ale zase já bych řekl, že prostě to není nepřirozeně tvrdý, nepřiměřeně tvrdý utkání. To je normálně běžný zápas. Já bych řekl, že to jsou prostě nezaviněné náhody a i tady to byl první trefený balón. A... Po několika minutách se na hřiště dostala rovnou i sanita. Tak diváci samozřejmě oni teď pískají, protože neviděli ten zákrok, co vidíme my opakovaně v televizi. A...